Český rozhlas Třivltava vás zved do etické knihovny. Dnes nahlédneme do listů o štěstí a mravnosti římského stojka Lucia Seneki. Z překladu Jiřiny Otáhalové-Popelové připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy uslyšíme Josefa Somra. st útěšný. Pohledni na ty, Pauline, o jejich štěstí nikdo nepochybuje. Zalikají se svými statky. Kolika lidem je bohatství na obtíž? Jak mnozí nemají ani chvilku klidu, protože je stále obklopuje dav klientů. Jdi od jednoho k druhému. Jeden volá o pomoc, druhý je v nesnázi, třetí ho odsuzuje, čtvrtý hájí, onen se namáhá pro druhého. Sám sebou není snad nikdo. Ani největší mudrcové, co jich svět měl, se nedopátrají z bloudilosti lidské mysli. Ta nestrpí, aby se někdo zmocnil statků svého pána. Lidé hned sahají ke kamenům a zbraním, vyskytneli se nepatrný spor o hranice. Za to však klidně dovolují jiným, aby zasahovali do jejich života. Nenajdeš člověka, který by byl ochoten rozdělit se o peníze, ale vlastní život každý rozděluje ustavičně. Vezměme kteréhokoliv starého člověka a zeptejme se ho. Dosáhl si velmi vysokého lidského věku. Zavolej tedy svoje léta a účtuj. Pověz, jak mnoho času ti odňal věřitel, jak mnoho tvá milenka, kolik tvůj král, kolik tvůj svěřenec, jak mnoho domácí nesváry, zbytečné bloumání po městě. Připoj k tomu nemoce, a uvidíš že máš méně roku než počítáš jen si zopakuj ve své paměti jak málo který den ti uplynul tak jak si chtěl a jak si určil den kdy si užil sám sebe kdy se stvářil přirozeně co dobrého si vykonal za tak dlouhou dobu svého věku jak mnoho lidí tě okrádalo o tvůj život Kolik času ti vzala lichá bolest, pošetilé veselí, bezuzná vášnivost a milostné pletky bez lásky. Jak málo ti nakonec zbylo z tvého vlastnictví. Pochopíš, že i při svém dlouhém věku umíráš příliš šťastně. Co je toho příčinou? Žijete, jako byste měli žít navždycky? A přitom nepozorujete, kolik času vám uplynulo mezi prsty. Utrácíte, jako byste měli nadbytečné množství, a zatím třeba právě ten den, který věnujete někomu cizímu nebo věci, je poslední. Uslyšíš, jak mnozí lidé říkají: Od 50. roku budu užívat co nejvíc volného času pro sebe. V 60. roce se vzdám veškeré veřejné činnosti. Kdo však ti bude rukojmím dalšího života? Kdo ti zařídí, aby šlo všechno tak, jak si to představuješ? Nestydíš se uchovat pro sebe samotného jen přemýšlení, kterého už nemůžeš užít? Tak pozdě chceš začínat, když život může kdykoliv skončit? Nemáme málo času, ale mnohé. Přemnohé jsme ztratili. Zbytečně ztratili. List o bezpečí. Řeknu ti, čeho je třeba se bát, abys žil bezpečněji. Vyslechni však tyto řádky, asi tak, jako kdybych ti předpisoval, jak si můžeš v nezdravém místě uchovat zdraví. Uvaž, co podněcuje člověka k tomu, aby hubil svého bližního. Schledáš, že je to naděje, závist, nenávist, bázeň a opovržení. Ze všeho nejméně nebezpečné je opovržení, takže mnozí v něm hledali ochranu. Kdo někým pohrdá, ubližuje mu sice, ale přehlíží ho. Člověk, který je v opovržení, nestojí nikomu za to, aby mu vytrvale a promyšleně škodil. Také v šiku se mimo padlé přejde. Bojuje se jen se stojícími. Nadějí ničemníku se vyhneš, nebudeš-li mít nic, co dráždí cizí hanebnou chtivost, nebude-li v tvém majetku nic významného. Lidé sice touží i po malých věcech, ale méně často než po velkých. Závisti se vyhneš, nebudeš-li se stavět na odiv, nebudeš-li se chlubit svým majetkem, dovedeš-li se radovat v soukromí. Nenávist vzniká buď z urážky, té se vyhneš tím, že nebudeš nikomu ubližovat, nebo pro nic za nic. Předtím tě ochrání společenský takt. Mnohým se stalo nebezpečným, že budili nenávist, ač neměli nepřátel. Před podobnými obavami tě ochrání nevýznačné postavení a laskavá povaha. Nechť lidé vědí, že je možno tě urazit bez nebezpečí a že tě lze snadno a trvale usmířit je obtížné být obáván doma i na veřejnosti od otroků i od svobodných lidí. K tomu, aby uškodil, má každý dost sil. Kdo je obáván, sám se bojí. Nikdo nemůže být strašný a být přitom v bezpečí. Zbývá opovržení. Kdo si je sám vyvolil, kdo je v opovržení, protože to sám chce a ne protože si ho zaslouží, má v moci i jeho meze. Jeho nepříjemnost mu vyvažují krásná umění a přátelství s těmi, kteří mají vliv u mocných tohoto světa. K takovým lidem bývá prospěšnost se přidružit, ale nese s nimi příliš těsně spojit aby tento svazek nepřinesl více nebezpečí než ochrany. Veliký díl bezpečnosti spočívá v umění nekřivdit. Lidé, kteří se nedovedou ovládat, žijí neklidným a nespořádaným životem. Jejich strach se rovná bezpráví, které páchají, a ani chvíli nemají pokoje. Chvějí se, když spáchali zlo a jsou zmateni. Špatné svědomí jim nedovoluje nic jiného dělat a nutí je zamýšlet se nad sebou. Kdo očekává trest, již tím jej trpí a očekává ho každý, kdo si ho zaslouží. Člověk, který má špatné svědomí, může být okolnostmi uchráněn před trestem, ale nic mu nedá trvalé bezpečí. I když není dopaden, myslí na to, že může být dopaden. Zmítá se i ve spaní a kdykoliv se o nějakém zločinu mluví, myslí na svůj vlastní. Nikdy se mu nezdá dost zapomenutý a dost utajený. Viník má někdy štěstí, že vina zůstane skryta, ale nikdy v to nemá důvěru. Buď zdrav. List o vlastních chybách. Domníváš se, že se přihodilo jedině tobě, že se s dlouhým cestováním a častou změnou místa nezbavil smutku a duševní sklíčenosti? Podivuješ se tomu jako něčemu překvapujícímu? Mysl musíš změnit, ne pod nebí. Třeba se i přeplavíš přes širé moře. Třeba si, i, jak říká náš Vergilius, zmizí v dálce země a města. Tvé slabosti však půjdou s tebou, kamkoliv se obrátíš. Když si na to tež, kdo si stěžoval Sokratovi, odpověděl mu, proč se divíš, že ti nic neprospívá cestování, když sebe nosíš stále sebou. Stále tě tísní tatáš příčina, která tě vypudila. Co mohou pomoci nové země a poznávání krajin a měst? Takové putování je marné. Ptáš se, proč ti tento útěk nepomůže? Prcháš sebou. Dokud nezbavíš duši břemene, Nebude se ti nikde líbit. Představ si, že tvůj stav se nyní podobá tomu, jaký popisuje náš Vergilius, když líčí věštkyni roznícenou a posedlou. Věštkyně běsní, když zkouší setřást ze srdce veliké božstvo. Chodíš sem a tam, aby setřásl tíži, která se samotným pohybem stává ještě nepohodlnější. Tak jako v lodi nejméně tíží břemena, jsou-li nehybná. Ale když se valí sem a tam, ponoří rychleji tu část lodi, do které dopadla. Ať činíš cokoliv, jednáš sám proti sobě a svým neklidem si škodíš. Více záleží na tom, jaký přijdeš, než kam přijdeš. Kdyby ti bylo jasno, nedivil by se, že ti nic nepomáhá změna zemí, do kterých se stěhuješ z omrzelosti nad svými předešlými sídly. I dřívější kraje by se ti byli líbili, kdyby spokládal všechny za své. Nyní necestuješ, ale bloudíš, štveš se z místa na místo, ač spokojený život, který hledáš, je dosažitelný kdekoliv. Nesouhlasím ovšem s těmi, kteří plovou do prostřed proudu a vyhledávají se životní zmatky, každodenně velmi odvážně zápasí s obtížnými poměry. Mudrc dovede tyto věci snášet, ale nevybírá si je a raději chce žít v míru než v boji. Máš malý prospěch z toho, že se zbavil svých chyb, musíš-li zápasit s cizími chybami. Třicet tyranů obklopilo Sokrata a nemohli zlomit jeho ducha. Co na tom záleží, kolik je pánů? Otroctví jest jen jedno. Kdo jim pohrdl, je v sebevětším zástupu tyranů svobodný. Je čas skončit, ale napřed ještě zaplatím svou daň. Poznání chyby je počátkem záchrany. Mám dojem, že to řekl Epikuros znamenitě. Neboť kdo neví, že chybuje, nechce se napravit. Nejprve je třeba, aby přistihl sám sebe při chybě, než se napravíš. Někteří lidé se svými chybami vychloubají. Domníváš se, že může pomýšlet na lék ten, kdo pokládá své špatnosti za ctnosti? Proto pokud můžeš, sám sebe obvinuj a vyšetřuj. Hraj nejprve úlohu žalobce, potom soudce, nakonec přímluvčího. A nikdy se postav sám proti sobě. Buď zdrav. V etické knihovně jsme dnes na stanici Český rozhlas 3 Vltava četli z listů o štěstí a mravnosti římského stojka Lucia Seneky. Z překladu Jiřiny Otáhalové Popelové připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy jsme slyšeli Josefa Somra.